Davide? Co? Hele, já jsem pozdravit Davide. Ono, to je jako neuvěřitelný. Urbex, jo. To musíme zkusit, koukej. Ale vím, že je to šílený, jo, ale prostě si najdeš opuštěnou budovu, vezmeš kameru, i když to není potřeba, vezmeš si světlo, abys viděl, a jdeš to prozkoumat. Urbex. Jako tady to video musí být samozřejmě nahraný, jo. Ale je to cool! No, tak můžem to zkusit, no. No, ale kde? To nevím. Ale najdeme to. Jo. Uděláme urbex. Co by se mohlo podělat? Jsem za mnou, pojď. A, já na tebe otázku, jak se jmenuješ? Franta. Dobře, můžeš jít. Tohle je hodně divný. Počkej, takže já jsem, teď mimo, schrnutí, jo. Budova, stroj, zmizení, znovu objevení, tady, nevíme, co se děje, vypadá to podvědomně. A ten kluk, kterýho jsem se ptal za jméno, vypadá strašně jako já, když jsem byl malej, a jmenuje se stejně. To je divný. To je až moc divný. Já tady nic nechám. To vypadá divně. Stávej, ženo! Proč tady děláte hrozný bordel v celém časoprostoru? My sami nevíme.
to máš v ruce? To je propustil. Můžeš mi vysvětlit, kde jsi vzal? Na tom stole, kde jsi spal? Už... Jak přesně tě napadne jít do opuštěné budovy, tam potkat člověka v plášti, co spí, a první věc, co tě napadne, je, že mu ukradneš propisku? My jsme viděli takový dobrý věc, chtěli jsme to vyzkoušet. A tak jsme vyzkoušeli. No dobře, co teď s tím jako asi uděláme? No nevím, my se snažíme najít cestu domů. Už mi to. No. V aktuální situaci, když ji spustíte, tak si dostanete zpátky. Ty mi ji vrátíš do ruky, tím pádem se resetuje cokoliv, co se tady stalo. A prosím, už to nikdy neudělejte. A co bude s ní? Už si vyřešte sami. Co máme dělat? Tak počkej. Pojď sem. Ženo, pojď sem. Musíme se dostat zpátky, tebe pak vyřešíme. Tak počkej. Počkejme, tak jo, jdeme. 3, 2, 1. Dobrý, jsme tady. Jo. Tak jo, já můj vrátil. Tak tady máš. Ale ještě tady.